Všechno je super, taky pro mě dobré. Odbývá a přišel novej bravlar Sandy, který spí a můžem se jít hned ustřičit. Přišel novej bravlar. Jo, to jsem říkal. Toto třeba první. No, zkusím to zbrojit. Můžeme jít na to a uvidíme, damage do robota. Vidíme, jak ji dostanu. A můžu si zahrát. Jo, ale zahraješ si. Ty to prosím, ne tak. A zahraješ si to. Já teď šumím. Počkejte, teď se mi to pořádá. A sova. Sova. Tak lidi. Teď jde na to pravý místo. Ale je to strašně těžké. Protože to hraju. Ona.
ty dobré. To bude na výboru. Ješ. Na kem. Protože já to nemusím. Protože já se moc nechci dát. Zajet. Proč němu nechci. Hej. Ty, může mě. Ale mám jde dát. A to čtej. Jo, že můžu být šestá. Pada. Tak už jsem několikrát byla druhá. A ještě jsem několikrát byla druhá. Tak pojď. Zda tam někdo bude. Nevím s kým, ale mám taky Franka na 15. A teď chci zahrou spojit. Mám aj na ní dobrý skin. Růžovej. Tak můžeme si zahrát ještě to solo. A pak půjdem třeba něco jiný. 29. Hej, ale já bych chtěl 8 bit. Já budu natáčet. Já jsem ho dal. Já jsem borec. Thank you.
Omlouvám se, že neberu s těma velkýma rankama, ale já nechci dostat minus víte já. To nemáme dvě dny. Tak. Se mi